My měli první střídání, když to řeknu, tak bylo výborný vstup, jsme měli dobrý pohyb, vynutili jsme si faul, hráli jsme přesilovku. Bohužel ta brána, ta nás jako nějakým způsobem si myslím, že trošku rozhodila, tam jsme se ani pořádně nedostali a v té první třetině i v té druhé dalo by se říct, že jsme hráli to, co jsme nechtěli. Připravovali jsme se tady na to kluziště, všechno, ale začali jsme to hrát až v té třetí třetině a tam pro nás je dobrý, že jsme zvládli, že jsme prohrávali 1-0, pak jsme vyrovnali, pak jsme v zápětí jsme se prohrávali 2-1, otočili jsme to a důležitý moment si myslím, že je ten samostatný nájezd, co chytil náš golman, takže a tu třetí třetinu už to bylo, jakým způsobem už jsme to odehráli, to, co jsme chtěli hrát, tak jsme odehráli a klukům patří dík a 3 body. No tak já to řeknu asi spíš opačně z našeho hlediska. My jsme si řekli, co před zápasem, stopili jsme zápasu, s tím jsme ztratili puk na modrý, hned, já nevím, v 5. sekundě. Krotož v naší třetině, tam bylo akorát prázdná brána. Dělali jsme faul, šli jsme do 4, já nevím, 2. minuta, 1. minuta, šli jsme do 4. Oslabení jsme hráli výborně, Vítko se sami nedostali. Paradoxně nás to, je trošku dostalo dolů, nás to dostalo na koně, odehráli jsme dobrou první třetinu, dali jsme pěknýho góla. Když se parádně vrátil, pak parádně se hrál 2-1. Druhá třetina, měli jsme možná trošku opticky víc ze hry, ale ten náš takový ten tlak byl takovej nemastný, neslaný. Byli jsme na puku, drželi jsme puk, ale nedali jsme z toho góla, neměli jsme z toho žádný šance. Ve druhé třetině jsme odskočili na 2-1 v přesilovce. Bohužel jsme nešťastným gólem, na konci přesilovky dostali na 2-2. Tak malá chyba, nájezd na 3-2, měli jsme samostatný nájezd, penaltu, nepodařilo se nám srovnat. Pak už jsme jenom závěr pokoušeli vyrovnat a to už se nám vůbec nepodařilo. My jsme ve jiných věcech na bránu.